všichni a vítejte moc u tohohle videa. Dnešní video bude hodně speciální, protože to bude něco, co jsem ještě nikdy nedělala. A dneska to bude Drive With Me video v kombinaci s Q&A, v kombinaci s mým Spotify playlistem. Long story short, mě právě teďka čeká cesta k mým rodičům z Prahy, což je asi 2,5 hodiny. A říkala jsem si, že by se to mohlo trochu zpříjemnit, spojit příjemný s užitečným a prostě se tady na mojí cestě s váma povídat a pouštět si s váma moje oblíbené písničky, co poslouchám v autě. By the way, ten playlist budete mít ještě linkovaný v popisku. I jsem vám dávala na můj Instagram, kde mě určitě sledujte, jsem tam jako zavináš Valentína Zima up anketu, kam jsem mohla psát nějaký fun otázky, které já se tady přečtu teďka dopředu, nebojte se, abych je nečetla za jízdy a budu na ně nějak odpovídat. Takže jo, ještě než vyrazím, koupila jsem si v Ugu wrap, protože už je 3:30 a já jsem ještě neobědvala, takže si ho jdu rychle sníst a proto říkám, že to bude zároveň i mukbang nebo mukbang, nevím, jak se to říká prostě. So good, já bych u toho asi měla i mluvit, že? Já jsem vám na tom Instagramu psala, ať mi píšete nějaký trošku víc spicy otázky. Takže samozřejmě mi nevíte, jak přišlo na sex, vztahy a tak. Což tady nebudu úplně moc rozebírat, už jsem se docela poučila z mojí minulosti, že jsou určitý věci, které na ten internet úplně nepatří, ok? Takže můj sexuální život tady úplně rozebírat nebudu, ale myslím si, že by mohla být sranda pobavit se o nějakých mých dřívějších vztazích. Jak vypadal můj první vážnější vztah? Takže já jsem prvního takového toho jako real shit kluka, kterýho třeba potkali i moje rodiče a tak, měla v 14 letech. On byl teda o necelý 4 roky starší než já, což zní docela divně, ale já jsem byla hodně dopředu a on byl hodně pozadu, takže nám to spolu klapalo a chodili jsme spolu teda rok a půl, než jsme se rozešli, protože mě podvedl na nový rok. O tom jsem by the way dělala už tady tam určitě minimálně jednou a mluvila jsem teďka o tom na Hero Hero v epizodě Girls Bathroom. Každopádně jakoby podvedl mě, dal si prostě pusu na nový rok s jenom holkou. Já se z toho teďka už dělám srandu, i když jako i kdyby se můj aktuální kluk dal na nový rok pusu s jednou holkou, jak jsem se nasraná, ale v té době to pro ně byl úplně konec světa. Teďka už se tomu dokážu zasmát. Takže pokud se náhodou někdo procházíte něčím takovým a je vám přesně třeba 14 let, 15 let, just know, že to chce jenom čas a za 2 roky už se budete mít srandu. OK. Vyrážíme na cestu a nejedeme za tmy, protože to jsem přesně nechtěla a stejně za tmy pojedu, protože prostě se neumím vyjíždět včas. Použiju si můj Drive With Me playlist a dáme si tam shuffle. Oh shit, this is my jam. Tohle je nejoblíbenější song mě a mýho přítele. Cool, I spend my time just thinking about you. Meet me halfway, right at the borderline, is where I'm gonna wait. Jeden z nejčastějších dotazů, který jsem dostávala, je na moje prsa. Jak jsem s nima spokojená, jestli toho nelituju a tak. A guys, let me tell you, že nechat si udělat prsa bylo nejlepší rozhodnutí mýho života. Jakože mami je reálně půl roku, necelýho půl roku, což mě přijde šílený, že už to bude půl roku. Jakože já vím, jak jsem se furt na to strašně těšila a celý rok jsem si říkala, a ještě 3 měsíce, ještě 6 měsíců, ještě 2 měsíce a za 3 měsíce v tenhle ten den budu na prsou. Prostě už to bude půl roku, ten čas fakt strašně rychle utíká. Každopádně, já jsem prostě strašně spokojená, protože přijde mi, že to ke mně jako strašně sedí a já jsem to říkala celou dobu, že prostě I was destined to have big boobs, jenom prostě mi je Bůh nenadělal, ale jakože já jsem k tomu předurčena prostě. A jakože já se třeba dívám na moje staré fotky a přijde mi, že to vůbec jako, přijde mi to hrozně divný, protože už jsem se na ně strašně zvykla a nejenom na ten jakoby život s nima jako takovej, ale celkově prostě na to, jak s nima vypadám a jak říkám, mám pocit, že prostě ke mně patří, takže mně přijde hrozně zvláštní, když se dívám na fotku, když jsem je neměla, že je tam nemám. Teď to nemyslím nějak hanlivě, ok? Mně přijde hezký malý i velký prsa. Tady mluvím jenom jako čistě o sobě a co se mě jako líbí na mě, ale chtěla jsem ti říct to, že jsem se na ně strašně zvykla a prostě už je mám se mnou a s ním vypadám tak strašně spjatý, že vůbec se nedovedu představit, že bych je jako neměla. A jedna holčina se mi tam taky ptala, jestli mě třeba vadí komplimenty na ty prsa a absolutně vůbec a už vůbec ne od holek, ale zaplatila jsem za ně hodně peněz, takže of course I wanna get compliment. Sondem, protože prostě mě to stálo hodně. Ale nedělám se srandu. Samozřejmě, že mi to jako udělá radost. Jo, jsem strašně ráda, že jsem do toho šla. Zatím jako nepocítím absolutně žádný omezení s nima, jakože cvičí se mi úplně stejně. Jediný, co jako pravda, je to, že se mi hůř leží na břiše, jako málo kdy ležím na břiše. Musím nosit podprsenku, ale není to prostě nic jako šíleného, nebolí mě záda vůbec. Prostě jakože jsem s nima strašně spokojená a kdykoliv mi nějaká holčina napíše, a já bych na ně taky chtěla přemýšlet nad tím, tak já jsem jakože girl do it. Jakože je
jestli je vaše jediná překážka třeba strach z té operace, tak já prostě si myslím, že vůbec ničeho se bát, když si zvolíte dobrou kliniku a tady tohle to všechno. Já rozhodně nejsem člověk, který by chtěl nějakým jako propagovat plastické operace a různé jako úpravy, i když to možná určitým způsobem dělám. Na druhou stranu si myslím, pokud jste se sebou nespokojený a víte, že je to nějaká maličkost, která se dá vyřešit zákrokem, máte na to peníze a jste dospělí lidi, tak na tom prostě nevidím vůbec nic špatného. Že tom člověk nelže a prostě přizná, že má nějakou plastickou operaci, tak si myslím, že je to úplně v pohodě a pokud vás to prostě udělá šťastný, why not? Jakože já jsem mnohem šťastnější. Byla jsem šťastná i předtím, ale jsem o něco šťastnější. Takže asi tak nějak k mým prsům a teď se vrhneme na další song. What's up? This one. I probably shouldn't say this, but at times I get so scared. But we lost it, it's not possible for me not to care, my dear. There's something I hate about you, you laugh, you made me cry, I don't know which side to buy. Můj, nevím jestli úplně popular opinion, je ten, že písničky Hany Montany jsou prostě největší banger a budu je poslouchat till I fucking die, protože prostě Hana Montana was, is and will forever be the shit a já ji prostě miluju. Reálně dejte mi vědět, holky, jestli jste tady taky někdo byli Hana Montana obsessed, protože I was a myslím si, že je to vidět. Já jsem prostě, můj životní sen bylo být Hanou Montanou. Reálně, já jsem milovala Miley Cyrus, milovala jsem Hanu Montanu, milovala jsem seriál, já jsem měla doma paruku, já jsem měla doma merch, já jsem měla doma každý fucking CDčko, samolepky, prostě všechno jsem já měla doma. A já si třeba pamatuju, jak jsem si kupovala bravíčko a byla jsem strašně jealous na Noah Cyrus, což je Miley ségra. A hrozně jsem si přála být Noah Cyrus jenom proto, abych mohla být ségra Hany Montany. Takže, yeah! Tohle je můj řídící song number one, ok? Tohle je můj driving aesthetic. Kawaii like we're in Tokyo. So fun, you blow my mind. Drop into the driver's seat and put it in the speaker. Hey, very frequently asked question, kterou dostávám hodně často a já to tak jakoby napoj se tam debil, já tady nebudu jako brzdit, vole. Kterou dostávám velmi často je ta, jestli bydlím s přítelem, což chápu, že asi trošičku jako, což chápu, že může být možná trošku confusing, jestli spolu teda bydlíme nebo ne, tak ano, bydlíme spolu vlastně od tohohle roku oficiálně, předtím tam u mě jenom často byl, teďka spolu teda oficiálně bydlíme a bydlím teda vlastně s mojí ségrou a s mým přítelem. Což nebylo úplně plán, protože já jsem vlastně plánovala, že se sestěhuju se ségrou, která šla před rokem, teď už vlastně před 2 lety, protože rok 2024, crazy. Prostě šla na střední školu do Prahy a já jsem vlastně bydlela, já v podstatě od 15 let bydlím sama, bydlela jsem předtím 3 roky v Rakousku, v Linci, kam jsem chodila na střední školu a když jsem se potom přestěhovala do Prahy, tak vlastně od 18 zase bydlím sama a bydlela jsem tak teda do 21, když jsem se sestěhovala se ségrou. Aby nemusela být na intro a tak, jenomže úplně jsem jako nepočítala s tím, že se najdu přítele. Ale it happens, takže teďka jsme takový 3 spolubydlící. Občas je to trošku těžký, ale já mám oba moc ráda a nemajte se mnou úplně lehký, protože jsem mega ládový člověk a občas jsem trošku crazy a mám brutální mood swings a tak, takže jsem ráda, že tam se mnou jsou a máme teda naše krásný 3KKčko v Praze a bydlíme tam takhle hezky ve třech. This is my jam. By the way, můžeme se pobavit o tom, že jako zima už je fakt otravná, že by mohlo být léto. I'm drunk in the back of a car and I cried like a baby coming home from the bar. Night that summer just to seal my fate. Otázka, která mě zaujala a která mi přišla prostě jako mega fun, je, co je tvoje aesthetic? Girl, I don't know. Reálně mně přijde, že já jsem půlka aesthetics, který znáte prostě z Pinterestu a já bych ale teďka asi jako konkrétně, když se nechci škatulkovat, tak bych řekla, že asi jako nejvíc feeluju clean girl aesthetic a coquette aesthetic. I am like the mix of these two. Já vím, že tady to je hrozně jako takový, ty vole, Valentino, je ti 22 a řešíš, jako máš aesthetic, ale jo, jakože mě to přijde prostě fun. Já miluju estetické věci, já miluju prostě mašličky, miluju prostě mači, miluju prostě všechno aesthetic a nevidím na tom absolutně jako nic špatného. A já nevím, jakože asi chápu, že je trochu toxic snažit se fitnout do nějaký jako konkrétní aesthetic, jakože kdybych se strašně moc snažila být právě třeba clean girl aesthetic, tak je to asi trochu toxic. Ale na druhou stranu já si myslím, že je to prostě jako fun. Ráda dělám estetický videa, ráda dělám estetický fotky, které jako matchou tu aesthetic, prostě trávím, vole,
hodiny týdně na Pinterestu hledáním inspirací na moji tvorbu a přijde mi to prostě jako hezký a nevidím na tom vlastně jako nic špatného, tak bych mohla brát drogy, že jo? Takže radši prostě budu aesthetic queen, reálně. A přemýšlím, jestli tady sjedu na benzínu nebo ne. Maybe jo, protože mi se vybíjí foťák, takže bych si potřebovala připravit můj náhradní, protože dostně toto video plánuju dotočit. Stalo mi to tolik úsilí tam připoutat ten blbej stativ, že to nevzdám. Lidičky, mně se stala prostě typická věc pro mě. Já jsem tam připojila ten druhý foťák, o který jsem vám tady ještě chtěla říct, jak strašně dlouho vydrží oproti tomuhle. Well, vybil se mi asi tak za 5 minut, takže jsem teďka opět stavila a dávala se tam opět ten předchozí foťák, který tady mám připojený na USB v nabíječce, takže doufám, že vydrží, protože bych tohle video ráda natočila a jo, jdeme chvilku zase vibovat na songy. Feel the rain on your skin, no one else can feel it for you, only you can let it in. Tohle to bude hrát na svatbě i na pohřbu. Don't get me wrong, I love who I am, I don't wanna be ungrateful, it probably sounds strange. I really love the role I play, wish that they could see the underneath. I'm just an ordinary girl, sometimes I'm lazy for an ordinary girl like you. Já vám musím říct, mě se dneska stala úplně fakt jako super věc. A to, že já jsem byla ve Starbucksu, protože jsem byla na chodově předtím, než jsem tady to. Byla jsem na chodově a stala se mi fakt tipná věc, protože já bych hrozně chtěla termosku. Novou, protože jich mám málo, mám jich tak 15. Ale potřebuji prostě novou, že jo? A já jsem hrozně chtěla, jestli jste viděli teďka úplně mega trendy od Glossier termoska, jenomže reálně než jsem zaregistrovala, že nějaká taková termoska existuje, tak už se neprodávala. Takže jsem se tak jako dívala a nejvíc se mi líbila od Stanley. Takže jsem si ji našla hezky, říkám si OK, buying that, protože to bude zase viral tak za 2 týdny, takže mám ještě čas. Objednala jsem si jí a kvůli tomu jsem dneska vlastně jakoby primárně jela na ten chodov, protože jsem potřebovala si vyzvednout tu termosku, kterou jsem tam objednávala s Bonami. Takže už tam jako dojedu na ten chodov, tohle to táhnu se tam, víte co? Well, já tam jdu do toho Bonami, vezmu si tu SMSku a v těch chodových dveří toho Bonami jsem si přečetla, že jsem se to nechala poslat do nějakého fucking OC Futuru v Brně, vole. Ne na chodov. Absolutně nechápu, jak se mi to stalo a já opět, tyhle, to nějaká chyba, ne? Tak jsem se dívala do toho e-mailu a tam to bylo taky a já opět, jak můžu být tak mimo? Takže termoska není, ale měli ještě na Alze, takže jsem si ji objednala do Alze za boxu k mým rodičům. A kdybyste si jako říkali, proč vůbec jdu k mým rodičům, tak tam prosím vás jedu na týden, protože naši odlítají do Ameriky a do Karibiku, you know, living lavish life without me again. A já budu hlídat psy, a.k.a. psa, Čeka. A Edíka samozřejmě beru s sebou za jeho bratrancem. Takže budu mít teďka týden hezky v přírodě, na Šumavě, ulipna, you know? Hrozně se mi sem nechtělo, protože já to tam mám jako ráda, protože prostě je to moje domovina, chápete? Ale já mám asi nějaký traumata tam, nebo já nevím prostě, proč se tam tak strašně nerada vracím, přitom většinou jsem pak jako ráda, že jedu, ale je to takový, že já jsem prostě městská holka, chápete? Já prostě se bojím, že se tam unudím. Já jsem jak ta Hannah Montana, úplně stejná, no. How to find yourself again? To je jedna z otázek, která mi přišla asi 2x. A je taková deep, ale hrozně hezká, takže jsem si říkala, že tady na ní odpovím. A moje odpověď na to je, girl, I wish I knew. Reálně, I wish I knew, ale nevím. Nebo takhle, vím a zároveň nevím, protože já mám pocit, že jsem se jako už našla a zase jsem se ztratila už několikrát během mých jako early 20s, ale letos mi bude 23, takže jsem technicky za to 3. rokem in my 20s a jestli jsem zatím jako na něco přišla, tak je to na to, že celý vaše 20. roky, možná se to časem změní, ale docela silně o tom pochybuju i vzhledem jako třeba k lidem kolem mě, kteří jsou starší a jsou trošku už later in their 20s, ale přijde mi, že co jako pozoruju na sobě a přesně na těch lidech kolem mě, tak vaše 20. roky jsou reálně jenom o tom, že se hledáte, ztrácíte, hledáte, ztrácíte, hledáte, ztrácíte a prostě furt máte jakoby pocit, že byste už měli jako všechno vědět a mít prostě všechno figured out a vidět přesně, kým byste chtěli být, co chcete dělat, už byste měli samozřejmě mít i trošku naspořeno, víte co, abyste si mohli za pár let koupit ten
byt a založit tu rodinu a já nevím co všechno. Přitom jako reálně, how can you do that? Jak je prostě možný získat všechno tyhle ty životní zkušenosti? Do toho si vystudovat vysokou školu, do toho si najít lifetime prostě partnera, do toho si najít dobrou práci, abyste si viděli raketu a mohli si koupit bydlení. Do toho prostě si ale užívat život, protože you are in your 20s a prostě měli byste chodit pařit, měli byste cestovat, měli byste dělat všechno. Je to prostě strašně těžký období a přijde mi, že jakoby your 20s jsou fakt asi jako jedno z nejnáročnějších období vašeho života. Jakože I wish I was a teen again, you know? Prostě já sama s tím mám problém a je to přesně i něco, co teďka řeším na mojí terapii. Prostě naučit se to, že nemusíte všechno znát, všemu jako rozumět, všechno chápat, že to není o tom, abyste nedělali chyby, ale abyste se z nich poučili, což jsou prostě věci, které já třeba všechny vím, ale mám sama občas problémy na sebe aplikovat a všechno mi trvá. Vždycky to chvilku trvá, což je taky naprosto přirozený, že prostě když něco posedete nebo se vám něco stane, něco se pokazí, takže automaticky nebudete mít ten nadhled a automaticky se nedokážete říct, well, okay, maybe jsem prostě přišla o všechno, co jsem kdy chtěla prostě mít, nebo já nevím, ale aspoň jsem se naučila tohleto. Jasný, že tady tenhle ten prostě, že tady tenhle ten pohled na tu věc budete mít až s časem, ale naučit se to prostě brát v pohodě. A taky naučit se brát v pohodě to, že můžete být každý týden jiným člověkem. Každý měsíc mít novou passion. Každý měsíc chtít být někým jiným, chtít dělat jinou práci, chápete? Prostě o tomhle jsou podle mě celý vaše 20s a jak říkám, je to podle mě celý o tom se ztrácet a znovu se nalézat. Co mě vždycky pomůže, když mám tady tohleto moje lost období, je se uklidnit. Což je paradoxně i to, s čím mývám jako obecně v životě ten největší problém, prostě uklidnit se, ale je to nejdůležitější a nedávat na sebe absolutně žádný nároky, dělat takový to bare minimum of work, prostě pracovat tak, aby vás to akorát uživilo a soustředit se na věci, které vás baví, chápete? Prostě pokud se cítíte ztracený, zkuste zkoušet nové věci, zkoušet nový hobby, poznávat nový lidi a nebát se na chvilku zpomalit. Hope this helped. Myslím si, že ne, ale já sama nevím. Prostě tohle to je strašně těžký a připravte se na to, já sama se byla to psychicky připravu, že během vašich jako early 20s sami sebe ještě několikrát ztratíte a budete se hledat znovu. A nemějte výčitky svědomí ani špatný pocit, pokud se tak náhodou stane. Pokud vám vaše okolí říká, ty ničeho nevydržíš, bla. Fakt jdem. Prostě tohle je přesně to období života, kdy máte být takový, kdy máte zkoušet nové věci, kdy máte mít každý měsíc novou career passion, protože o tom to prostě je. Soundtrack mojí cesty do Frimburka. Mama Arkansas, I do love my mom and pa, not the way that I do love you. Home is whenever I'm with you. Guys, tohle byl můj heartbreak song. But you become somebody else, like everyone else, watching you back, like you can relax. Tell me why you have to go and make things so complicated. It's dark, and I was over. Until you kiss my lips and you save me. And they were never true, never true. When the games you played. K Adele, celkově jakoby k Adele albu 21 mám úplně, že mega traumatický vzpomínky. Tady toho to bude možná trochu TMI a doufám, že se na ně moje rodiče nebudou zlobit, ale moje rodiče se jednu dobu rozváděli. They didn't end up doing it nakonec, prostě jsou spolu, takže good for me, vlastně to bylo traumatizing, you know? Prostě když se vám rozvádí rodiče, není to nic příjemného a jsem moc ráda, že to nakonec se teda nestalo, ale nějakou dobu prostě žili odděleně, bla. A Adele album 21 bylo mýho taťky rozvodový album. A začal jí poslouchat v té době, kdy jsem kou rozváděl, pamatuju si na ty CDčka a pouštěl mi to a prostě miloval úplně, že someone like you a tady tohoto všechno. A já to mám s tím prostě od té doby hrozně spojený, jakože prostě Adele album 21 rovná se prostě sad girl era mýho taťky a mám ty písničky hrozně ráda, ale zároveň jsem z toho jakože traumatized, you know? I heels on my tippies, dulce egg of bananas on my tippies. Já jsem prostě typická holka, když řídí, I swear, já to nesnáším, ale já jsem prostě přesně ten člověk, který jde do té prudký zatáčky a dělá but like I can't help it, já si myslím, že to je prostě gen nějaký. Každopádně můžeme se pobavit o tom, jak strašně skvělý album je to Pink Friday 2. Jo, ne, Pink Friday Girls, ta písnička. Pink Friday 2 od Nicki Minaj, jakože reálně to je tak strašně skvělý album, že já jsem říkala, že já bych si prostě přála začít s lekcema, jenom proto, abych mohla mít lekci na to album.
protože prostě to je tak strašně skvělý a já vždycky, když to slyším, tak jsem úplně, že right press, left press, step back, you know, prostě mi chybí cycling občas. Občas mi chybí hodně, no. Zrovna včera jsem stříhala video na YouTube, to poslední, který vyšlo před tímhle s tím videem, a dávala jsem tam právě nějaký moje záběry z lekcí a opětně jsem si říkala za A, girl, ty jsi byla fakt šikovná, nebo jakože jsi fakt šikovná, jakože fakt jsi úplná queen, prostě úplně jsem se po dlouhý době fakt pochválila, protože teďka s odstupem mi přijde, že jsem byla fakt hustá, jakože jsem do toho šla, prostě byla jsem fakt skvělá, ty vole, chápete, prostě dobrý. A za druhý jsem si úplně říkala, mě to tak strašně chybí, tak strašně moc mi to chybí. Kdybyste viděli o nějakém cyclingovém studiu, kde bych mohla mít jednou za čas lekci, let me know, protože já prostě bych to jenom chtěla jednou za čas mít. Mě tak strašně chybí ty lidi, co tam chodili, ta komunita, mít ty lekce, ty písničky, prostě to je tak strašně skvělý, hrozně moc mi to chybí. Tohle byl a Prefit song, you can't tell me otherwise. First class up in the sky. Tenhle ten song je pro mě léto 2023. Feels like what I was on the screen. Seen someone live from within. Maybe we're not right. And it's like snow at the beach. Weird but fucking beautiful. Já se vždycky cítím tak strašně blbě, když mě prostě předjede kamion. A já třeba nevím, jestli oni jako to můžou udělat, ale já prostě nechci jít rychle, jako já nemyslím, že jdu pomalu, jako nejdu pomalu, jdu reálně přes 100 km. A já prostě nechci jít rychle, když je leden, je noc pomalu, dobrý je večer, je 5 hodin, ale jako bych chápete tma. A já prostě se tady zpívám, tak nebudu prostě na to šlapat, chápeš, ne? Já jsem bezpečný řidič, já možná nejsem nejlepší řidič, i když mimo klukovi pořád tvrdím, že jsem lepší řidič než on, nejsem, vím to, ale nikdy mu to nepřiznám, že jo? Ale jsem bezpečný řidič, prostě you might be questioning it, vzhledem tomu, že právě hodinu natáčím video během toho, co řídím, ale já reálně se soustředím plně na řízení a na vibování a to jsou ty dvě nejdůležitější věci. Asi jako úplně poslední otázku na závěr, než se s vámi rozloučím a dáme si poslední song. Já jsem moc otázku už neodpovídala, protože jsem mi reálně všechny zapomněla a nemůžu se na to tady dívat. Takže když vás tohle video bude bavit, tak budu určitě moc ráda, když mi to napíšete a já pak udělám part 2. Každopádně, poslední otázka, kterou si pamatuju, je, jaký jsou moje guilty pleasures a let me tell you, já jich mám hodně. Půlku z nich jsem si teda na nový rok teďka zakázala, protože jsou prostě toxic a jmenují se guilty z nějakého důvodu. A asi můj největší guilty pleasure byl donedávna můj stalkovací profil. Víte mi, jestli někdo máte taky, ale já mám prostě stalkovací profil, protože nemůžu stalkovat lidi skrz můj osobní profil, protože prostě mám fajfku a tady ty všechny věci, takže kdykoliv bych se podívala někomu na storyčka, tak by se mu pravděpodobně ukázala nahoře a to já nechci, když toho člověka stalkuju. Takže mám můj stalkovací profil a moje guilty pleasure je občas, prostě všichni máme lidi, co nemáme rádi, z jakýhokoliv důvodu, buď nám jsou prostě nesympatický, nebo si máme nějakou minulost, nebo whatever it is, you know, prostě všichni máme někoho, koho nemáme rádi, a jestli říkáte, že vy ne, tak už to je sami sobě. A víte to moc dobře. Každopádně já mám spoustu takových lidí, který nemám ráda. Nebudu to nějak ventilovat veřejně, ale prostě mám spoustu lidí, co mi vadí. A moje guilty pleasure bylo dodávno na to, že jsem se prostě stalkovala a koukala jsem se na ně. Jinak já je mám většinou buď bloklý, nebo stlumený, nebo je nasleduju, nebo něco. A dělám to pro moje vlastní mentální zdraví, ne protože bych je tak strašně nesnášela, ale protože mi ty lidi prostě štvou z nějakého důvodu a já jsem se v roce 2024 řekla, že už nebudu živit tady tu energii negativní sobě. Takže jsem všechny tady tyhle ty profily si prostě stišila, nechodím už na můj stalkovací profil a nedělám to. Další moje guilty pleasure je to, že se dívám na reakce na různý influencery, youtubery a tak, což taky jakoby I hate to admit, protože by ten content ne vždycky, ale častokrát přijde úplně debilní, ale prostě koukám na to, protože jsem ráda v obraze a protože je to prostě přesně to guilty pleasure, že se to dívám proto, abych se naštvala nebo abych prostě zjistila WhatsApp a co kdo kde vyvádí a je to prostě taky podle mě hrozně toxic, takže to je tak něco, co se snažím jako cutnout out. I have this thing where I get older, but just never wiser. Midnights become my afternoons. The last time, it's me. Hi, I'm the problem, it's me. Na závěr dnešní Drive With Me epizody tady mám písničku, která perfektně vystěhuje moji aktuální situaci vzhledem k tomu, že se chystám na týden k rodičům. I'm coming, Tennessee!
you wake up, it's raining and it's Monday. Looks like one of those rough days. Like you've got nowhere to go. Don't you know? You can change your hair, you can change your clothes, and you can chase your dreams. You can laugh and cry, but everybody knows you'll always find your way back home. Tak tuhle tu písničku jsem extrémně procítila hezky na závěr. Každopádně tady tohleto bude z dnešního videa všechno. I love it so much. Literally carpool karaoke je prostě můj ultimátní boom booster. Kdykoliv se cítíte špatně, sedněte do auta a zaspívejte si pořádně na hlas like me, jděte na nějaký mini trip. Já doufám, že vás tady tohleto video bavilo. Já jsem ho chtěla natočit už strašně moc dlouho a dejte mi to vědět. Jestli vás to bavilo, tak já určitě natočím part 2, part 3, můžu to klidně natáčet nějak pravidelně. Můžu vám tady upírat nějaké otázky nebo prostě mluvit o random věci, které mě zrovna napadnou, k tomu se zaspíváme. A I think it will be so much fun. Moc vám děkuju za vaši podporu, nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, nezapomeňte odebírat můj podcastový kanál, moje Hero Hero. A kdyby vás bavil dnešní playlist, tak odsledujte tam Spotify, kde se ho můžete uložit. Moc díky a budu se těšit příště. Pa, pa!